Čau, já jsem dalšího videa a dneska je to ze hry Minecraft a je to Bed Wars, což jsem teda pěkně dlouho Bed Wars nehrál. A za chvíli by to mělo začít, z nás tady 14, ještě 2 lidi a nebo jako už je odstartovaný, ale jo, teď už je nás tady 15 a už je nás tady 16, takže za chvíli už by to mělo začít. A jinak jsem tady vlastně sám hraju na 1.12, což bude teda jako 1.12, já jsem jenom se zkoušel. A což je teda takový divný, protože tady máte i, že tady si můžete vkraftit, ale to já nechci. Já vlastně, tady to je normálně stejný, no prostě je stejný, akorát tam jsou jiné věci. A to bude nějaká mapa Toys a já myslím, že teda se můžeme na to vrhnout. Ono se když tak budu kašlat, tak se za to omlouvám, ale prostě já nevím, mám nějakou alergii, protože tady teďka dělali seno, balíky a někdy kašlu, tak když se to omlouvám. No tak já myslím, že můžeme jít rovnou na to. Hraju teda za zelený, myslím, jo, a co to je za mapu? What the fuck? Jo, to jsem hrál, mimo ní. To je docela pěkná mapa. Ale tady zatím... What? No zatím tady je vestěčan. Jsou irony. Jo, tady to jsou irony. Kde je ten? Hady, už tam někdo, já jsem si říkal, že nás nějak málo. Ale to byl tady, já jsem se totiž nevšiml, že tady je to. Tuhle mapu už jsem natáčel a akorát nevyšla, protože se mi to nějak prostě laglo, já nevím, co stalo a se mi to nějak laglo. No nic, já myslím, že už tam postavilo, a kdyby mi to došlo, já se to za něm podívám. Ne, mu to přesně vyšlo. Jo, ale jinak jsme tady asi první, protože modří jsou vepředu a tady nikdo není a červení a žlutí ne vůbec. Nejsou. Jo, super. Ti modří ani začali stavět, červení taky ne a žlutí staví, jo. Jo, tak já jdu zase zpátky, vezmu si nějaký bronz a si koupím nějaký jídlo, protože teď mi to docela rychle ubíhá, to je nějak rychle. A doufám, že tady máme docela nějaký aspoň dobrý tým. Jo, tak tohle se hodí, přesně tohle se hodí. Takhle, aby to tam stavilo, protože kdyby jsme spadli, tak by to nebylo dobrý. A teda tak si vezmu armor, koupím meč a teď nějaký žrádlo. Dobrý. Aspoň meč mám, tak je to v pohodě. A já si to můžu dát do jedné ruky. Že jo. Jo. Ne, nemůžu. Aha, teď to nefunguje. Kde mám to? Ne, mám to tady. Aha, to nejde. Ne, to fakt nejde. Jo, tak to, protože mě se to líbí hraje, když je jenom když je to na jedné ruce. A teď už k nám jde modrý. Kámo, pojď. Kámo, mě zabije. Ne, vypadni. Yes! Sice jsem chcípla, ale zabral jsem je, dobrý, mám 1 kill. Sice jsem sám umřel, ale díky bohu, že jsem a prostě, že jsem jo, to zachránil ještě a jo, měl bys mohl se postavit, jsem to úplně zapomněl. Teď si vezmu taky věci, tady si vezmu to a zbytek jídlo. Jo, už to zastavuje. Super, já už tak. Počkej, já se tady vezmu, kolik jich tam je? 3, tak si ještě koupím zase meč. 4, si koupím meč a když tak tam za 1, tady je za kolik? Za 1 a za 3 si koupím meč. Super. Co máme zatím v pohodě? Tady ještě jeden iron. Doufám, že mu tam zastaví, ale tohle bych pak rozboral. Jo, krompáč potřebujeme. Tady taky někoho zabili. Doufám, že teď budeme mít dobrý tým, když tak dáme pak 1 hru, kdyby to bylo krátký, protože teď natáčím 5 minut. A prostě kdyby to bylo nějak hodně krátký, tak dáme ještě 1 hru. A teda jsou irony. Teďka si koupím ještě ten. Za 3. To je zase, si koupím za 3, to je 1. Za 1. Tady chce někdo jeden.
oni všichni mají, tak když tak tady mohl bych koupit truhlu. Protože by se to hodilo. Ne, nechci to. Mohl bych koupit truhlu a iron. Iron, počkej, dobrý, mají iron. Je tady. Kámo, já jsem se lek, že tam někdo je. Jež, já to nechci. Počkej, já tohle vezmu. A tady dám truhlu. A kámo, ne, to bude blbý, já to dám někam na místo nějaký. No, je to jedno. No, ale takhle ne, protože by to sice moc jako zajímavého nic není, ale přece jenom to dám. Tady to otevřít nepůjde, já jsem taky inteligentní. Tak se rozbourej, dobrý. A já bych to dal sem. Tam dám tady ty čopice, tady jsou. Tady dám nějaký no, těch 7 bych si mohl nechat. To už si někdo vzal, tam když tak to a tady je nějaký, tady jsou nějaký 3 irony. Já iron teď nepotřebuju. Ale stejně si ho nechám u sebe. Protože, ale tohle není takový tým závislý. Omlouvám se. Není ten tým závislý na ironech, protože vždycky, když to tak se vůbec nenašlo dostat tady k těm ironům, prostě k jakýmkoliv, jako já irony používám jenom někdy, že? Kamo, já ti dám ty irony, no. Mám si ty irony. No co? Si děláš srandu, no, my už jsme jenom 2. No tak to nemá šanci. Kámo, to nemáme šanci, to prohrajeme. Čekaj, potřebuji ještě jeden. Proč se odpálili, mi řekni. Modří jsou 4. Ano, žlutí jsou tak... Ale prostě, proč se odpálili, mi řekni. Jestli to tak ještě dám, když to bude tak mít 10 minut, tak stejně dám ještě jednu hru. Tady. On se to stejně vzal. Já to nechci, proč to mám v ruce? Spray 2. Kámo, já nevím, proč se odpálili. To je jedno, já když tak tady, že bych udělal, kdyby náhodou nás stříleli, protože oni určitě luk budou mít. Ten náš luk má, to jsem se díval. Teď to takhle zastavím. Jo, já už jsem vlastně na tomhle kanále už Bedwars je s Retexem. Což jste mohli i vidět. Akorát to bylo to 2, to bylo na Queplay. Teď jsem mě s dlouho Retexem nic natočil. Uvidím, možná pak něco natočím. Ale teď v nejbližší době asi ne, nebo uvidím. Když to tady takhle dal, kdy náhodou na nás stříleli, tak to aspoň tady obestavit. No co chceš, co chceš, co chceš, co chceš. Co chceš? Jo, chci, aby jsem šel na střed, tak jdem. Kamo, už tam není modrej. A teď tady jsou modří. Tady je gold. Ten vezmu. Tady další den. Já mu ho dám kam. Do prčic. To je ta, co mě zabila. Já si dobrý, je mrtvej. A zabil jsem já, ale... Ne, chceš ten? Já jsem něco mrtvý. Ne. Tam je další, já to nepotřebuji, protože... Nebo jako jo, ale... Stejně chcípnu. Kámo, tady jsou. Kámo, tady nic nemá, tam mě nesmí zabít, fuj. Kámo, kde je? Já nevím, kde jsme my. Tady jsou ti žlutí a to je poslední, takže ten zachvěr si chcípne, ale... Modří, to je v prčici, a červení se vůbec nedostali, takže to jim se pak musíme dostat, protože my vůbec nic nemají. Kam já bych šel na chvíli skryt. Tady zastavím aspoň. Kdyby běží, ale doufám, že nemá nikdo luk. Červení určitě luk nemají, protože ti ani nebyli na středu. A žlutí ty jsou mrtví a teď modří. Teď budou určitě buď na nás, nebo na ně, ale spíš na nás, protože no jasně. Kámo.
prdele, jsem chcíp. Sakra, ještě, že máš luk, ale já bych to tam zastavil, no. On to zastavil se sám. Ale jestli to bylo 10 minut, tak ještě když tak pak dám jednu minihru. Teda minihru, jeden Bed Wars. Já nemám nic. Cool. Já nechci, jo, dík. Ne, jsem nechtěl. Dík. A teď, počkejte, jsou nějaký věci, ne? Jo, má to nepotřebuji. Jo, to se mi hodí. A nevím, co jsem koupím si to. Tak jsem zpátky, já jsem jenom musel tady něco to. A teď si koupím tohle. Což jenom musím oblíct. To dám sem. Sluk to mám. A tohle se nechám a ještě jídlo potřebuji. Tak. 62 jídla. A on žije ještě. Já jsem totiž musel teď nechal odejít. A je se nezám. Počkej, já mám ten dvojkový, tak já si koupím ten trojkový. Kde tady? A ironice přesně vyšla. Tak. A luk mám. Co to je asi ten? No jeden, ale to nevadí. Víte, nemám zase bloky. Ty vole, kam chci jít, když nemám bloky. Bronzu máme teda hodně. Co tady koupím nějaký bloky. Tak. Bože. Tak. Kam si jel? Že se neodpojil. Ne, díky bohu. Či kdyby se odpojil, tak nevyšuje, jo. Hej, tenhle aspoň spolupracuje, to není jak ty ostatní. Komu červení mají to, nebo úplně střílám. Či tady jsou dvě ty. Tam je. Ne. Jo. Kolik jich máš? 4, super. Kamo, a mám zelený, že? Kamo, tak tady musíme to normálně. Oni už mají totiž to. A červení, nevím, jestli má něco. A já bych už zkusím ještě tady. Ještě zkusím tam střelit. Ne, jsem myslel, že kamo, to nevím, co bylo. Je to nějaký, že jo. A to jenom na modrý, vlastně můžeme to k žlutým se podívat, tam budeme mít hodně těch, ale bych řekl, že tam někdo bude. Bych tam šel hodit aspoň jednu, no ale oni tam nevyskáče zase. Ne vyskáče, ale jo, sbíráme golden nic. Komu když sem půjdou, tak je musím zabít. A červení jsou taky 2, ale voňají moc, že jsme všichni 2, tak teď už je to férový. Sbíráme goldy, už vyberu další, už mám 2. A teď 3. Vydáme je lukem a sbíráme, kdyby něco takové, to zdráme k nám. Jo, teď to jsou ty. Co omlouvám. Tak a jsou 3 mám. Čekat. Jo, tak já střílím. Vlastně někdo říká, že mám střílet. Já nevím, co to je. Proč se střílet tak blbě? Že to nemám na 1.8. No, to nevím, co tam je. 5 pak se rozdělíme a já budu hlídat. Jo. Ale já, kámo, já nemůžu.
Že to nestřílí. Se to odrazí, nevím, co s tím je. Ale 15 minut, tak to snad uděláme, protože... Sakra. Kamo. Tak se tady takhle... Kámo. Tak. Nevím, co právě dělám, ale... Stejně aspoň už jde. Doufám, že červení se sem nestaví, jo. Ne, to jsou pořád tam. Hej, kámo, já vezmu goldy a rychle. A rychle jdu zpátky. Kámo, nevím, kde jsou. Mám 7 gólů. Takže... Tím kámo, on tam je. Teď můžu... Proč se to zaseká? No tady to střelil. To mi řekni, proč to nestřílí. Nevím. Kam kde už je tady dobrý. Takže kdyby něco tak... No jsem se zaměl, já si pak dám na 8, když tak v příštím videu, když budu hrát nějaký minihry, protože to je, to je prostě na tohle to na hovno. Mám dvě perly. Čekej. Chci go. Čekej. Jo, underperly, tak to je dobrý, ale červení vůbec, teď měli tolik šance sem stavět a vůbec to. Čekej, já mu to dám, kámo. Goldy. No, nechci, protože kdybych s tím pak chcípl, tak je to, víte kde. Kdybych pak to... Jo. Ale tohle je dobrý, protože tam ti vůbec oni jako 100, ale já nevím, proč odešli. Takhle bychom byli 4 a jsme mohli to... Protože ti modří taky nechápou, proč odešli. Když nás mohli úplně zabít. To musím zabít. Proč to nestřílí? No a zase nestřílí. Hej, teď to střílí. Teď to střílí, to je zajímavé. Pojď, jdem k nám. Jo, už jdu. Ale jim se dobře hraje. Lidi s tím asi fakt dobře hraje. Doufám, že je všechno v pohodě. Jestli bude v pohodě, tak to... Protože on předtím se natáčel nějaký video a jsem mi vypl mikrofon. Nebo vypl, jsem ho neměl zaplay. A... Yes. Dobře. 20 minut už to bude mít to video. Super. Prostě Bedwars většinou takový to. Mám. Co tady je? Infinite. Jo. Kámo, vlastně já nemám goldy. A kámo, oni teď budou totiž bez té mid a pak... Tak, no už tam jsou. Červení, pozor, červení už jdou. Ale ty budou za chvíli mrtví, protože oni nemají vůbec dobrý věci, když celou dobu... když celou dobu byli pryč. Ale já bych se teď trošku staral i o naši tu postel, protože ona přece jenom... Kde vůbec máme tady? To nevím, kde je. Kde oni mají postel? Tady asi. Tady zastavím takhle. Protože jako ona je zastavená, ale přece jenom to pak rozkopou hned. Já bych řekl, že asi tam jo, tohle z toho odkopu se vám nedostali. Fuj. Tak, aspoň tady iron máme. Jako oni irony zase mají, takže mají asi nějaký dobrý to brnění a věci. Co tady je? Tak, tady je jednička, dvojka. Já chci dvojku. Yes, perla.
takže já jsem místo luku a straničku místo bronzu. Super. A ještě je tady něco? Jídlo. 2, sourčeníč. Kolik stojí 3? To je ten zlatý, ne, to je ironový. 5 goldů. Kámo, nemáš 5 goldů? Asi ne. Jo, tak jdem. Ale oni to asi, nevím, jestli to vidí. Kam jdeš? Ty máš diamond! Počkej, jo, tady jsou lakety. Počkej, tak to já jdu taky. Aspoň jeden. Kámo, tak to já jdu taky. Taky. Ještě se tady vezmu. Kámo, těch je tady co dost. A počkej, já si ještě koupím ty Lucky Specials. Další 2. A to stojí irony. Nevím, s tím se to splet. Ale počkej ještě. Doufám, že má něco dobrýho. Jo, to je ten Gravity Gun. Jsem debil. Počkej. Ježiši. To jako nepřestane nikdy. Já to chci rozbít. No tak nic. A on se to rozbil stejně. Já jdu. Tyjo, tak teď. Počkej, ten je můj. Ne. Co tím vypadá? Aha, krumpáč. To jo. Iron, vlastně to Iron. Jsem ještě koupím jeden. Yes, look. 1. Tak to nic, ale počkej, nejdu, doufám k nám. Jo, můžeš, protože kdyby na druhou stranu, kdyby se dalo mě teda. Protože ty asi máš 2 třeba, nebo 1. Dáš mě? Jo, díky. Ježiš, já to nechci. Tak. 1 na reda a na blue. Jo, jasně. Takže jdem. Kámo, doufám, že... On je jenom jeden modrej, tak to jo. Tak tam se odpojil, nebo co? Protože živí jsou pořád. Nevím, proč se odpojil. Počkej na mě, čekej. A to straničko použijeme asi na ty červený. Ne, tak ne. Já to nechci. A jdem. On to neví, pojď. Ježiš, jdem. Doufám, že nehodím obě 2. Kam už jdem. Kam jdu pěkně, to bezpečený. Kam už ti jdu dobře ty. Je to ona. Tu prdele, tak co je? Kam dělej rozbito, já jsem mrtvej. Ach jo. Doufám, že ho zabiješ. Aspoň. Ještě rychle, protože si k nám budou červení, tak jsme v řití. Rychle musím si koupit aspoň meč. A já tě nemám to. Iron meč a ještě to vyjde přesně na ten nejlepší ten. Yes, ale z něčeho. Ty vole, já jsem zapomněl, že tady jich je tolik bom. Tak, kam rychle musíme. Ping. Ještě Ty vole, jak se tady chtěla něco koupit. To ještě jsem z toho všiml. Yes, takže teďka jenom... jsem to chtěl. Yes, tady jsou aspoň luky. A i sheep tady je. A i krumpáč tady. Super, doufám, že nikdo nejde. Snad ne. A on šel na ty červený, nebo co? Kolik to stojí straničky? To stojí gold. Healing.
A já jdu, a i když nemám nic, ještě jídlo by to chtělo, rychle koupit. Perla stojí kolik? 8, já nemám goldy. On se zbláznil. Já nemám goldy, já si koupit nemůžu. Nemám goldy. Je to doufám, že mi dáš, máš 8. Dělej, ještě se jemu. Děláš, dej mi. Dík. Mám si koupit 2. Jo. Jo. Krump mám, teď ještě ty goldy. Goldy. To stojí 8 taky, no. Lepší než nic. Ještě nějaký bloky, kámo, dělej. Musíme stihnout. Jestli... Nesmíme jich stihnout. 64, dobrý, jdem. Ještě se stavím pro Aero, nebudem dělat blbost. A co? Proč blbost? Co nejvíc Matild. Ty mám už to všechno zberu. Kamu mám 64 a 3, takže 67. A co nepotřebuji stejně. Kamo, teď Matild. To budu mít 1. Kolik stojí ten? Kam on už šel? Ne, jsem tak Lucky Block. 5. Kam já se ještě podívám do Lucky Blocku. A ježiš. Lucky Block. A půjdu. Ježiš, šípnu, tak nic. Já už jdu. On teď kdo to je on? Jo. My potřebuju irony, máme goldy. Červení jsou pořád 2. My jsme taky. Takže potřebujeme goldy. Ještě 1. A potřebuji 8, aby jsem měl na straničku. My zmizeli. 3 ne. 3. Teď kdybych bylo třeba 4. 5, a tam byly 2. Teď tam byly 3, a tam jsou 2. 7, ještě 1. Jo, yes, takže si můžu jít koupit straničku. Kámo, už jdu, já jdu tady k žlutým, potřebuju straničku. Jsem se, ale že to jsou žlutí, teda červení. Ne, nebyl. Ty mám jsem spát, to by nebylo dobrý. A ještě tu straničku. Nevím, jestli mi dával tu na straničku, na to. Ale jsem si koupil 2 perly, asi mi to dal na 2 perly. Se neuvědomil možná, nebo neuvědomil, nevím, jestli to mohl, ale mužika neuvědomil, že se neuvědomil, že ještě potřebuje straničku, ale nevím, jestli mi to dával, je to jedno. A 5, Lucky Block. Ještě si ho otevřu, doufám, že bude něco dobrýho. Prut, dát. Co bude hodit? Mi další věci, jaký já mám straničku, tak budu mít ještě 2. No. Kde je vůbec? Vím, že není uzelený. Červený, teda nebo zelený. Kde seš? Kam? Tam je. Už jdu. Oni vlastně červení už na středu byli. Jo, byli, protože tam mají tu cestu. Ale trvali tam nějak dlouho. Ale jsou vlastně poslední přežili, nebo jako kromě nás.
Je to není šestka. Nebo to jsou to šity dám ti. To co to je? Warp dust. Nechci. Mám trojku. A jenom tak tohle chci. Pixels mám, jo, Swiftness si vezmu, protože já běhat rychle neumím. Kamo Matildy, tady jich hodně. A Instant Heal si vezmu taky. Tak. A může mít, myslím, jsem na to připravený. Pokud nemám. Co to je? Jo, to je ten no tak ten se musím dát. Co je ten web? Na co je work? To je na to ještě zachránit. Já jsem to zapomněl, jsem straničku. A jo, já jsem debil. Je plus. Ne. Kvéčko. Tohle, kámo, to si musím na pozor. Jo, tak to se mi bude hodit ten. Když jdu takovou blbou cestou, mi řekněte. 31 minut, super. Tak teď teď kdybych chci, tak by mě to fakt nešlo. Tak bych rychle použil ten Warp Dust. Kam on šel? Teď jsem se taky tam je díra. Kamu to jsem myslel, že to byl nějaký blbec, nebo ne blbec, takže jsem vůbec nemáme strange, takže to Jo, takže to vyple, co? Takže to Já mám strančku. A i Swiftness. Kam se máme partnout? Ne, asi ne. Ale oni nemají skoro vůbec nic. Ale mají dobře zaběhnou postu. Kam ty si chceš partnout? Ok. Si ale zakazuju. Oh shit. To prdel. Ty vole, ono to portnáš za 5 sekund. Ach jo. Doufám, že neumřel. Ne, on umřel taky. Tak ty vole, tak si... Tak to je hustý. Ty vole, já jsem... Ach jo, to perla je fakt na hovno. A oni ještě tomu mají luky a všechno, že? Ne, to jsou to nejlepší. Stojí goldy. To bylo fakt na... Jak se oba dva ale spadli, on umřel asi to, nevím, myslím. Matildy mám, kámo, nemáme skoro nic, máme tady něco? Ne, a je hovno. Teď si, jo, jich máme se tak. Jeden. Vem si něco z český doménem, má je stručně ruče. Co je tady to? Ne, jednička stejně, já. To co? Ten jo, Ender čestka. On už jde? On šel, jestli ještě rychle koupím, kámo, jestli ještě rychle koupím tohle. Jestli ještě rychle koupím jednu tu, jeden ne. Yes, luk, sice ten, tak nic, tak to je sem. Trigon, jsem miduš, jasně. Kam on, já nemám ani to, já nemám ani bloky. Žádný, kdyby náhodou. Mám ti lepší věci. Ale já mám dobré věci. Asi kromě toho. Kromě
Aha, tak jo, to přesně tohle jsem myslel. Tam dám tohle, asi dám sem. Tak, ale to bych chtěla perlu aspoň. Po straničku. Kamo, já si vezmu... Jo, já vím, že jdou. Doufám, že nejsou už tady. Vezmu straničku. Mi náhodou. A to mi bude teď hovno. Teď já nemám ani luk. Já nemám ani luk. Bo mám. Kolik stojí luk? Gold. Potřebuji jeden gold. Potřebuji gold. Jdem. Perla, dobře. A ten. Já bych to dal spíš do téhle. Tak to kam kde jsou? Doufám, že mi zase... Ty vole, kde mám ten luk? Prdele, už střílil. Jednička. To jsou všechno jedničky. Kam je úplně... Netuším, co je serou. Jdu jim tam za... Jo, jasně. Vlastně to nestřílí. Už jsem skoro měl. Kde seš? Co jsem sama? Ne. Asi neslyšíte zvuk, že ho mám vyplay. A Matildy, dobrý. Kamačus. Ježíš, ještě že mě to nezabil. Já nemám jídlo. Kamu doufám, že nemám jídlo. Kamu pryč, bič. Kde jsou jeho Matildy? Oni bouchnou, když zase když to. Šel jsi tam? Kam mě bych chtěl si pomoct. 2 HP. Kamu, teď jdu pomoct. To seru, já to prostě seru. Jdu tam, i když nemám nic. Mám, ale nemám prostě ani perly. To nemá ani on, ale kamu. Aha, ty jsi tady. Kamu. Ty vole, oni musí mít ty zasraný luky. Oni musí mít ty luky. Hovno. Kamu nemáte tady žrádlo, já potřebuji strašně jíst. Kamu rychle k žlutým. Jo, už jsem se lek. Počkej, kdo zabil? Aha. Takže teď. Kámo, já ještě nejsem kreten. Kámo, ale já nemám jídlo. Ještě já nemám nic. Kámo, já nemám... Ty vole. Kdybych měl to jídlo... Děláš prdel. Já jsem nemohla ani běžet rychle. To jsme prohráli, kámo, to nedáme. Aspoň tohle. Já nemám teď vůbec jídlo. Jsem neměl. Nebych je úplně v pohodě no, asi v pohodě ne, ale asi bych je zabil jinak, ale jsem neměl jídlo. A ten jeden deník je mrtvej. Je dobrá zpráva, co jsi mi hodil. No, tak díky, ale... A jo, já potřebuju věci. Pam. Za 3, tak... To zase jsme umřeli, jsem to připraven tak dlouho. Stejně pak cípnem, jo. Díky, že jsi mi dal ten gold. Že ho potřebuji. Tak. A jdeme rychle. Kamu to musíme už zabít. No to je 40 minut, ty vole. To bude nejdelší video vlastně na tomhle kanále. Dívám, že nemám nic, ale prostě je musíme zabít. Mám ten dvojkový, jo. Aspoň mám ty, ale... Můžete, proč já vůbec neútočí, jo. Yes. Teď tam
Zabil jsem ho. Kámo, to bude mrtvý. Kámo, se mě zabij. Fuj. A už je jenom jeden. Už je jenom jeden. A ten nám zničí postel. Doufám, že kde je. Kde je tam ten? Teď je zajímalo, kde je tam ten. Šel chovat k žlutým nebo k modrým? Kámo, já jdu k modrým. Ne, on je u žlutých. Kámo, tě. On se šel schovat to, protože on tam byl ten, koho zabil. A tady ten nejvíc vybavený. Kámo, už jdu. To, ty vole, tak ten kolik jich má. Yes! Tak ten je dobře sejmul. GG. Fú, tak ten ho fakt dobře sejmul. Kámo, tak ten byl dobrý. Dobře. Aha. Tak lidi, já se s vámi teda pro tohle video rozloučím. Doufám, že se vám to líbilo. A u dalšího videa zase čau. Čau.